Lidi, před chvílí jsem nahrál ještě jedno videjko z Kantera a já bych teď ještě nahrál 13-minutový vymazal jsem si nějaký videjka a 13 minut by to mělo mít a prostě jdem hrát. Tady ještě z toho videa, co jsem předtím točil, tak jsem ještě na té stejné mapě, ale já nebudu špatnej a ukončím si to. A ne. A nebo víte co? Nebudeme hrát Counter-Strike, ale Cobru 11. Ano, to je první díl, co tady hraju. A já se omlouvám. Počkat. Jo? Yes? Na ty sluchátka to jde? Snad to u vás bude slyšet. Je to tady, když tak to nastavím, načíst, blbeček, OK, nastavení, audio on, počkat. Tak. Teď by to mělo být víc slyšet. Toto také. Hop. Dělej. OK. HUD. To nic. Nastavení hry. Tak jo? Já nevím. No, ale určitě vám ukážu. Určitě budeme hrát od začátku. Já si udělám nový profil. Hop. A I, O, U, T, U, B, B, E, YouTube, potvrdit, tak, kariéra, pokračovat, nové služební auto, snadná, moc mi to jakože nejde, neumím to až tak, abych sem pravdu řekl. Já nevím, proč furt to říkám, abych sem pravdu řekl. Hop. Ale chtěl bych, abyste to alespoň malinko slyšeli. A už jsem to dlouho nehrál. Takže já si budu mít. A ještě tamto videjko z Counter-Strike jsem zatím ještě nevydal, ale až toto videjko skončí, takhle to přesně vypadá, tak to vydám i toto. Mělo by to být v pohodě. No, díky za 3 odběratele. Lidi, jste frajeři a frajerky. Úplně díkes. Já mám strašně neskutečnou radost. 3 odběratele. To je neskutečný. Díkes. No ale
tak takovéhle auto bychom nechtěli. Sorry, že zdržuju, ale fakt jsem noob. Po dlouhé době jsem noob. A teď už to fakt zkusím bez nabourání. Hezky, pomalinku. Hezky. Jo, můžu si zapnout sirénku. A dávejte pozor, Ty jo, dělej. Bacha lidi. LOL. Doufám, že... Už jsem se lek. A je to německá hra, není česká. A je o tom i seriál. Dávají to na Fandovi. Pokud máte UPCčko a možná i něco jiného, tak kdybyste měli Fandu kanál Fandu, normálně v televizi, tak tam dávají Kobru 11, takhle se to jmenuje. A je to akční. Někteří to možná znáte. 3 poškození. No. Jako, jde to. Ale už jsem fakt lepší. Ne, ty papče. Já nebudu mluvit prostě. Ne, to se nedělá. Nebo ošklivě, no. 11. Cože? Hele, smíček. Napište mi do komentů, jaký máte nejoblíbenější auta. Já asi BMWčka. A takovýhle německý prostě. Pokračovat. Honem. A příště zběsilá jízda. Jo, to si pamatuju. A prostě bych dal možná i Half-Life, kdyby se mi to povedlo nastartovat. A asi, až to teď dojedu, tak asi za tu dobu skončíme. To tak vychází. Hele, podržím. Hej, ale jo, vlastně poškodit. Poškodit ho mám. Tyjo, na to jsem zapomněl. Jsem myslel, že ho mám zastavit. Ty blbečku, ty mi nebudeš uhýbat. Ano. Houbo. 1. Ne? To je. To já jsem rád, že mám zpátečku. Jinak bych to prostě nedal. A to asi nestihnu se s vámi rozloučit. A loučím se zatím teď. Míšo, co je? Nic, nebylo. A zatím se s váma loučím a pokud by se to stoplo a já bych se nerozloučil, tak sorry a proto se s vámi loučím teď a prostě čus. Zatím čus. Zatím čus, ano. A teď už nebudu mluvit a prostě ahoj. Už se s váma loučím a už se pohodlně usaďte a koukejte se, jak to tady nubím. Tak zatím čus.
Cípni. Počkej, to už je za chvíli cíl. Ten idiot. Co on mi huplách? Ty jeden. Počkat, za chvíli už je konec. Oh. No. Jo, a ještě to. Kdybych jsem to nedohrál, tak bych natočil ještě jeden díl a v tom bychom to dohráli. Ano? Tak, hezky si ho dám takhle hezky před sebe. Pojď, papa. Audina vyhraje nad BMWčkem, jo. To vidím poprvé. Cípni. Hej, ale jak to, že tak drží? Ale to ti nedaruju. Já tě zabiju. Takže ahoj lidi, já se loučím a čus.